dneska nás čeká výzva, která je větší, než si teď vůbec myslíme. A pouštět se po hlavě do sportů, které jsme nikdy neskoušeli. To je naše! Nejlepší obrana je útok. Ne. Ostrý, ale přežil jsem. Dneska nás čeká olympijský sport, který ale přeci jen nevšední. Dámy a pánové, tohle je moderní pětiboj. No a abych tu nebyl dneska jako jediný amatér, tak jsem si pozval Adama, rugbystu a nedávného mistra Evropy, kterého znáte z některých předešlých videí. Adame, doufám, že neumíš moderní pětiboj. To bys mě naštval. Ne, nikdy jsem to neskoušel. Ne, dobře, ale podle mě to bude super easy, jako nevím, co tam je. No tak to teda fakt nebude. No počkej, jako teď. Co tam je? No jo, vím, co tam je za disciplín, takže jedeš na koni, no tak sedneš na něj a odjedeš. No tak to nejedeš. Potom tam je šer, no tak to umím odmala. No a ty zbylý disciplíny. No tak ty jsou strašně těžký. No ale víš co, tak se pojď sadit. A o co? No, já nevím, tak třeba o to, kdo dneska prohraje, skončí na hnoj. Jako tady? Já nevím, asi jo. Jedem. Samozřejmě tady máme odborníci z oboru. Barču z Decathlonu, která se modernímu pětiboji věnovala 15 let a umístila se na 12. místě na mistrovství Evropy. Barčo, co nás dneska čeká? Tak dneska před sebou máte 5 disciplín, jízdu na koni. A oh, nejme. Šerm. Plavání. Make. A závěrečný běh se střelbou. Ne. A hlavně ten trest. Trest? Adame, slyšel jsi to? Máme tady první disciplínu, parkour. I přesto, že se tím standardně nezačíná, dneska tím začnete. Kdo projde líp dráhu za námi, získá první bod. Takže si střihněte, kdo začne. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Začínáš. Okay. Yes! Hoši? Tak. Je vidět, že je profik. Vložení. Tak kámo, držím bote. No nebuď moc dobrý, jo? Znáš se? No, neznám. Tak chtěl běhat. Aha. A tak se proběhneme spolu. Ty jsi ready běhat? Takže Adame, čekaj tě dvě kola. Kdo projede rychlejš tady tu dráhu, získá první bod. A nějakou radu? Hlavně se drž. A já ti budu měřit čas. Tak Adame, pojď, ukáž, co v tobě je. Dobře. Ale je to zvláštní a doufám, že mě vychopíme. Pozor. Tu poslední jsem tě... Kolem 15 vteřin. Pozor. Čas na oběd. Pojď nahoru. Tak. Jasně, najedu jako s autem. Pěkně. Ale rozhodně to není kouknu, ale sednu a jedu. Doprava. Pozor, teď jsi zastavil. Hezky. Pojď, poslední. A je to, stop. Šikovnej koník. 1:07:33. Adam podle mě trošku kecal. Podle mě jako na tom už někdy stál. Takže ty jsi nejel poprvý. Ne, po druhý. Po druhý, no to říkám. Ne, dobrá práce, good job. Trenére, já chci taky radu. Tak se narovnej. Jedem. Pozor, stav nebyl úplně takhle podle představ. Tak co Adam, jak mi to jde? Ale zatím dobrý, ale tady jsem je nažral, tak schválně si jo, to já vidím, no, teď... Aj. Vidím si jednu překážku, to je určitě nějaký bonusový čas navíc. To je bonusový čas. Ne, nejme. Obejdi. Hlavně si tady musíme dobře. Musíme si dobře najet. Ale s časem nic moc, tam měl jeden zásek. Ale třeba to najde v druhém kole, já jsem taky jel rychle. Ale teď je tady důležitý si dobře najet, jo, takže... Dobře najíždíme, pole výborně. Nádherná zatáčka. Jdeme do druhého kola, nem úplně napřímo, super. Zrychlej, povídni ho. Poslední tři klády, ještě dvě. Hezky. Zrychlej. A jsme konec. Tam. Tak co čas, kolik mám? Minuta 12, 11. A ty měl? 0,7. 0,7 jsi měl. A ještě jedna minuta, no, tak to asi mi neprojde tady bod. Co? Takže Adam vede. Adam získává bod? Jo! Tak jdeme na další. A teď nás čeká plavání. Ude de plo! Ich kann nicht fangen! Na de fei fährt das beste! Kluci, jste ready? Hey! Na místa! Pojď! Make.
bylo? Skvělý kluci. Skvělý. Úžasný. Za mě super, Denzola. Ty jsi to hrozně napálil, ty plaveš, ne? Denzola, ne? Ale kdo vlastně nevyšel ty disciplíny? Takhle jsou úplně rozházený. Moderní pětiboj. No. Je to podle vojenské legendy. Legenda je taková, že měl voják doručit zprávu na nějakém bojišti. Dostal koně, jel na koni, tam byla nějaká přestřelka, zastřelili mu koně, běžel, musel přeplavat řeku a doplavat vlastně, nebo doběhnout do cíle. Sorry. A takhle vznikne sport, který je na olympijských hrách, což ho dělá jako poměrně známým a tam se nevydaří. No, ale není to žádná sranda, jdeme na další disciplínu. Parčo, ještě než jdeme na další disciplínu, v čem moderní pětiboj je podle tebe nejzajímavější? Proč by ho lidi měli sledovat, anebo si ho třeba vyzkoušet? Tak je to zajímavý tou různorodostí těch disciplín. Je k tomu nutná velká všestrannost. A navíc se teď mění jedna disciplína. Bohužel mizí parkour, jízda na koni a mění se to na OCR, překážkový běh. Překážkový běh? Vypadá to jako ninja faktor. A, takže tohle bude nová disciplína, která postupně se zařazuje a bude součástí moderního pětiboje. Je to tak. Adame, šermoval jsi někdy? Hele, jednou jsem tady byl na kempu v Dukláckým, moderní pětiboj. Tak ty jsi byl na kempu, moderní pětiboj. Ale jenom na týden asi. A kolik ti bylo? Tak 12. Ale víš co, kvůli holce uděláš spoustu věcí. Chápu, no, ale tak aspoň mám výmluvu, když mě porazíš, na kempu. No jo, no. OK, tak pojďme na to. Základní teda nějaký postavení, jsou nohy zhruba na šířku ramen. Nestahuj tu ruku takhle, nechceš takhle uhnout, ale utáhnout. Můžeš se zeptat, kam platí ten zásah? Kamkoliv, můžeš ho bodnout třeba i do palce u nohy. Tak jo, jdem na to. Dáte pozdrav. Pozdravujeme soupeře. A rozhodčí. Tam je rozhodčí, Matěj. Tak, proč vidím, že vám to jde, tak si dáme ostrý zápas a dáme to jako v šermu na 5 vítězných. Připraveni? Ready, fight! Oba. Takže to tady je bitva. Ne! Je vši obrana, je útok. Oba. To bylo boží. Splavený. To je super, to bylo boží, já na mě začnu šermovat. To je tak skvělý. Jak tam výpady dopředu dozadu. Hustý. A pak super rychlost, že jo? Yes. Pak ho rozhodl strašný maličkosti podle mě, že to je. Jsme se třikrát naraz, že jo? Já jsem se snažil přesně jako bránit, ale potom přesně, za začátku mi přišlo, že kdo útočil, tak dal ten bod. Že kdo první se odvážil a šel dopředu, tak dal bod. Minul tu nohu. Jo, a já jsem tady došel. Jasně. Hustý, to je nejlepší disciplína. Tak paní trenérka mě dneska tak trénovala, ale jako víte, jak se říká, ne? Těžko na cvičišti, jako na bojišti, to s tím máte. A mě to vypadá super, jako hele, byl jsem na šermu. Ostrý, ale přežil jsem. Čekají nás poslední dvě disciplíny, které rozhodnou, kdo z nás dvou vyhraje. Barčo, co nás teď čeká? Takže máte před sebou kombinaci běhu a střelby, poslední disciplína. Standardně je to 5x600 metrů a 4 střelby na 5 zelených terčů vlastně a dneska bude stačit, když strefíte se jednou a budete mít 3 kola. A Adam vyhrál o jednu disciplínu víc? Je to tak. Takže, co to znamená? Jde o všechno. Minimální náskok 10 vteřin. Adam má náskok 10 vteřin? Ať vyhraje ten nejlepší. Je to tak. 3, 2, 1, go! Ne.
Dobře, ty jsi to tam nasázel nesmyslně. Zkoušel jsem zrychlit běhu, ale pak jsem byl úplně mimo, já jsem ani nevěděl, kam to lítá. Ale zepředu si mě říkat ten klid, rozdejchat se už tady těch posledních pár set metrů se rozdejchat a pak mít trošku jistější ruku. To je nic no. Tady nech pecka. Hele, pro tebe na Vítku. Já taky. Za to, že jsem ti nepřiznal ten pětibojařský kemp, tak do toho trestuju s tebou. Let's go, jdem na to. Dík. Super job. A pokud byste si chtěli moderní pětiboj vyzkoušet, anebo třeba pravidelně trénovat, tak tady na Dukle mají ty nejlepší podmínky a celkově skvělý zázemí. Takže děkujeme Dukle Praha, která nám umožnila natočit tohleto úžasné video. Také moc děkujeme Decathlonu za podporu tohoto videa. Vážíme si toho. Kámo, to je pár. Oh, disgusting shit. Hnuj no. Oh, toho, bacha. Máte jediný štěstí, že přes to video pojď, to není cítit. Pojď, tři, dva, jedna, teď. Kdo jede se mnou domů? Kámo, to byl nápas tou sáskou. Ne, to byl, ty se chtěl sáhnout, já bych se nesáhnout. Já jsem říkal, že to bude jako easy, ale ne, že se chci sáhnout na tohle.